Volejbalový zápas to nejsou vždy pouze hráči, trenéři a rozhodčí. V prostředí pod vysokou sítí se pohybuje také řada lidí, jejichž práci diváci ocení často až po konci utkání. Například na brněnskou volejbalovou scénu dává nahlédnout skrze svůj objektiv už několik let fotograf Viktor Schulz. V ocení volejbalu jsem se dostal tak trochu náhodou, kdy vlastně někdy před 10 lety jsem volejbal pískal a amatérsky hrával a s klukama jsme se chodívali dívat na extraligu tady v Brně a mě napadlo sebou vzít fotoaparát. Tak jsem postupně začal fotit a když jsem měl nafocených pár fotek, tak se mi tady v Brně ukázal Pepovi Klapalovi, činovníkovi místního klubu. Tomu se fotky líbily a domluvili jsme se, že budu fotit pro klub. A tak ta spolupráce pomalu začala a postupně jsem začal fotit i pro volejbalový svaz a i oficiální velké akce, které se včera pořádají. Práce sportovního fotografa sebou nese řadu specifik. O to víc, když je to fotograf volejbalový. Volejbal je určitě specifický v tom, že se vlastně neustále opakuje ta stejná akce, přítah, nahrávka a snéč. A dále to, že na poměrně malém prostoru se vyskytuje docela dost hráčů. Když vezmeme takto volejbalové hřiště, dost malé proti hřištím na jiném sportu. Takže bývá docela problém vyfotit čistou fotku tak, aby ti hráči, kteří jsou zrovna ve hře, byli vidět, nebyli za někým schovaní. No a další věc je samozřejmě to, že fotograf musí snažit číst tu hru, aby věděl, kam půjde nahrávka, kde se bude odehrávat ta akce. Takže volejbalový fotograf musí být tak trochu analytikem té hry, toho nahrávače a toho týmu a vědět, co bude následovat.